Ne, tak co tam mám říct, co jsou asi, jak to má vypadat to video? Úplně jednoduše, hele, vůbec bych se s tím nemazal, řekl bych prostě, jak ty věci jsou, že Piráti nejsou strana prostě složená z nějakých tunelářů, oligarchů a tak dále, to znamená, ty prostředky na tu kampaň prostě nejsou tak velký a pak bych jmenoval ty konkrétní věci, co ty konkrétní lidi, dobrovolníci, příznivci, samotní Piráti můžou během kampaně dělat klidně, i co jako fungovalo v těch předchozích kampaních, a takhle bych to pustil, tak si to klidně jednou jako zkus na nečisto a pak to asi dáme. A nesmí to být moc dlouhý, aby si tam dokázali vybrat. Tak. OK. No ale tak to dáme prostě na první dobrou a já řeknu ty tři základní věci, které ty lidi můžou dělat. Jako je toho spousta, co můžou dělat, ale je to krátký, lidi se na to kouknou v onlineu, tak ať si to pamatujou, jo? Řeknu rozdávání pirátských listů, to nám vždycky šlo. Jo, jako když jsme to rozdali po celé republice a jsou dvakrát teď ty listy. Teď se rozdávají a ještě budou v závěru kampaně. Řeknu ty banery, já si myslím, že i ta distribuce nám funguje, že si můžou dát velký banér na ten balkon. A poslední věc, jakým způsobem se dá prostě podpořit Piráty na těch sociálních sítích. Ten Facebook má kolik? 3 miliony účtů v České republice, takže když to napálíme a ty lidi fakt budou nás podporovat i v tom onlineu dobrovolně, tak prostě přes to virální šíření těch našich zpráv to dáme. Ale si myslím, že prostě dáme do toho videa a je to.